Tady a mám menší lag, dobrý, už se to srovnal a jak vidíte, jak jsem to právě zapnul, ještě se mi tam dogenerovává svět vzadu, ale co jsem chtěl, takže dneska máme 20. září, sobotu, 7:30 večer a v dnešním díle, jakož teďka by dva díly takový těžící, odpočinkový, tak dneska se zase vrhneme na nějaký projekt, jak jsem už říkal včera v tom minulém díle, prostě už dneska budu chtít začít dělat nějaký projekt, tak se na něj dneska vrhnu, právě mám svítat, že se na něj budu muset jít vyspat, ale stejně ten projekt je v nedru a je to Blaze Farma. Ano, dneska si začnu stavět Blaze Farmu a asi si ji dneska jenom postavím a zapojovat budu v příštím díle, nebo uvidím, jak to bude vycházet časově, ale každopádně třeba si přepnu pohledy už a já se tam vrhnu do pekla a sám dojdu za kameru, nebo já nevím, uvidím. Jo, ještě si pustím stopky. Takže momentík. Tady jenom rychle najedu. Stopky. Start. Tak jo, stopky běží. A můžeme jít, já jsem ještě na něco mrknu na frap, se si to nahrává, jak by měl. Se mi jede zvuk a to, dobrý. Frap se jde, zvuk teda Audacity. Jo, dobrý, Audacity taky funguje, takže to je v pohodě všechno. Je zase taková pěkná hudba, au. Jo, jak vidíte, jak mám 20. level, že jsem zase trošku hrál za kamerou a budu si chtít spojit tu knížku, co jsem si minulé enchantoval s lukem nějakým, který si teďka vyrobím. Takže to se určitě skočíme ještě teďka udělat. To bude jenom taková malá odbočka. Takže to mám až otevřít. Zavřít. Já se budu muset spomenout, jak se ten luk dělá, počkat, čili to potřebuju. Pavučinu mám, jakou mám. Potřebuju string. No to ne string, tyčku. Já mám tyčku? Dobře, uděláme si tyčku. To musí jí těžit třeba tady, to už ho nemám moc, kolik mám tady. A tady to mám plný. To je vlastně, jak jsem tenkrát těžil. To je stačí, já si vůbec nepamatuju, jak se to dělá takhle. A... takhle. Jo. Tyčku uklidíme, pavučiny uklidíme. A vrátíme se. Potom mám, myslím, doma v té druhle nahoře úplně, co mám. Jo, tady si zavřel, hodně tam něco nebeze. Jakou mám obtížnost? Peaceful. U ústavě je tam jisté Blaze forma, že to nebyla ani žádná sranda, takže si můj Peaceful. Momentík jenom. Dobrý, můžeme zase pokračovat. Tak jo, a skočíme se tam. Jsem ještě malinko zrovna mikrofon, takže za chvilku. Dobrý. Tak jo. Šant, no jo, Pavel 4. A potřebuji dolů ke kovadlině. Zas poběžím nahoru, ach jo. Možná si ty enchanty nepřenesu sem. 6. Ale tenhle luk, tam si potom budu chtít ještě Infinity, by jsem si rád vyenchantil a budu mít na draka. Jelikož chystám do Strongholdu brzo. Počítám, že tak zhruba za 5-6 dílů si ze Stronghold půjdu najít a prozkoumat. Nemyslím zabít draka, myslím najít Stronghold. A jich vůbec věděl, kde je. Tak jo. Do pekla. A se vykšel do té Nether pevnosti, kterou už znám, kterou jsme prozkoumávali tenkrát. A to je... Kde to je tudy. Čas mě pletou Nether Bricky a to Dark Oak, to ještě taky ty cesty nemám hotový. To se asi udělám dneska, až to točím. Nebo jestli budu natáčet dneska dva díly, nevím, uvidíme, jak to bude podle času. Jej. Ale to vlastně nepotřebuju. Tím, že budu hrát na Peaceful, tak to určitě nepotřebuju. Na nic to stejně, byli zase nejdou moc podání osvítí, takže běžíme. Běhneme tam tady za chvilku. Uvidíme, jak to dneska půjde. Ty vole, já jsem se nevzal věci, to snad ne. No nic, já si vezmu věci a za chvilku jsem tady. Já tam běžím a nemám věci, no to snad ne. No tak to je skvělý tady toto. Ne?
Nic je dobrý, už jsem zrovna. Když jsem zpátky, vidíte, tak jsem se rozhodl, že to budu dělat z tohohle černého kleje. A tady takhle. Mám pisny, repeatery a nějaký pressure plate, takže určitě. Ajka. Kaču, já se tam vrátím a doběhnu a budeme moc začít. A je to tady takhle. Výborně. Ne. Vlak. Asi jak se to načítá, ještě ten svět, že to se zase dlouho nebylo, čili to ještě asi není vygenerovaný pořádně. To jsem vlastně od té stavby té cesty nebyl. Jo, tak už je ta odbočka. A my jak to jede dozadu. Jo, a tady už je pevnost takhle. Takhle tam mám napojený. To nevím, jestli jsem tenkrát ukazoval, když jsem ukazoval ty cesty, jak jsem tady udělal, tak nevím, jestli jsem tady ukazoval, jestli jsem řekl, že to prostě vede do pevnosti. Teď si nejsem pořádně jistý. Jo, tady dokonce ještě chybí klej. A to už je. A jsme tady. A tady je ten spawner, jsem si hezka tady takhle navedu k tomu spawneru. No a to se zase tak takhle špatně. Jo, a jsme tady. Já se říkám, musím spojnout, jak se to stavilo. Kde to je? Čekat. No nic lidi, já to asi teďka udělám prostřednictvím timelapsu, tu stavbu. Jako asi nemyslím, že jste chtěli vidět, jak to tady prostě kopu, zároveň abych neměl u toho co mluvit a bylo by to video, jak to němí, takže já to asi udělám formou timelapsu, to vykopu a ozvu se zase jako vyhlasově, až to budu vykopali, tak jo, takže užijte si timelapse a za chvilku jsem tady, takže zatím. Tak jo lidi, já jsem zpátky, doufám, že jste si ten timelapse užili, nakonec jsem do toho timelapse zahrnul i zapojování a jak vidíte, tak tady, tady nic nemám, byl jsem si teďka ještě mezi tím, než jsem vypnul, potom co jsem vypnul timelapse a zatím jsem tady tu nahrávání, jak jsem si to byl ještě uklidit do truhly a jak vidíte, tak Blaze Farma je hotová, čili já se můžu zkusit pustit obtížnost. Já spát normál a už se spawnujou, hele je. Aha. Počkat, co to tam je? No nic, to jdeš za kameru, ale máme to už o to nějak strká, ukáž. A. Jo, počkat, tam jsou ty bloky, jasně. Tamhle ten už jde dolů. A tady to už vyřeším za kamerou. Tak jo, čili... Jak to tam vůbec je? Jo, jasně, tam jsou ty bloky, já jsem je zapomněl odstranit. To není dobrý. No nic, tak a to už udělám za kameru, a to už teďka nemám náladu. Tak já doufám, že jste si ten timelapse sužili. Já ještě zkusím něco zapojení, jestli funguje, aspoň to. A tam ty bloky to už odkopu za kamerou, to už je drtek. A nějaký tady jsou, že oni se sem. Takže teďka je to dusí, tam přes ty repeatery jde signál. Říkám, je to ten samý obvod, co mám u XP farmy, u těch zombíků, takže... Aha, ono je to zabilo, čili to možná bude chtít těch repeaterů mít. A ty XPčka padaj. Daj. Oni kousnu, to budu muset ještě opravit. Samozřejmě, že taky opravím to, aby tady nelítali furt nahoru, ale aby tam drželi. To už je jednoduché, jo, sem přidám piston. Tady si to nějak nadizajnuju, ale to už udělám za kamerou. No něco dělat, tak já se pro dnešek s váma rozloučím a zase někdy... Ahoj. Čekaj, to mám, jo, tady. Tak zase někdy, ahoj. Teďka zrovna. No nic lidi, tak jo, dobrý, jsem tady, je to spravený, tak jak vidíte, tak už tam jsou dole 3 nebo 4 a už to tam má spravený, proč je to tam vysunutý. Tam je ten blok, vidíte ho, proč je vysunutý, ale hele, už se spawnují další 3, takže to na tom můžeme v klidu pojádat na celý proces. Tady jsem přidal vlastně tady tu řadu, jak teďka ani měřím tím křížkem a tam dolů jsem přidal jeden piston a je to tam dostrkalo až úplně dolů, no a funguje to. Takže Blaze Farm můžu prohlásit za ukončenou. Já doufám, že se vám ten timelapse líbil a já se s vámi asi pro dnešek rozloučím.
Já nevím, jak ten timeless bude dlouhý, takže vůbec netuším. A je to spawnuje dokonce 4. Co to? Tohle jednoho už to roztrkalo dolů, a co tady ten? Proč jsem se naseknul? Jinak jak... Prostě už jsem udělal i zapojení, jak jsem říkal, že zapojení vlastně budu dělat v dalším díle, tak nakonec ne. Ale už to strká dolů, už je dole. No počkat, teď jsem to zakecal zase. No jak jsem říkal, že prostě zapojení budu dělat v příštím díle, tak nakonec ne, nakonec jsem to zapojení taky zahrnul do timelapsu, jak jste viděli, a já si myslím, že to zapojení musím nějak moc vysvětlovat, jak to vám funguje, teď to je v podstatě to samé, co mám u XP farmy, u zombie XP farmy, ale to mám celý na videu, to, jak jsem to zapojoval, to už tam docela dost. No takže prostě si myslím, že se to jako nemusí nějak, že to nemusím nějak vysvětlovat, tady pak ještě možná přidáme jednu řadu skill tady. A bude fakt už byli s farma hotová, kolik se jich spawnilo teďka asi jenom jeden. Ale vidět, že se spawnilo furt, takže to je v dostateční vzdálenosti, neovlivňuje to nějak ten spawn, no a já se vždycky budu stát tady. A prostě počkám, až se tam nahromadí, tady odsud to i můžu sledovat a mám to v pohodě, tak jo. No nic. A já to tam lidi asi pro dnešek ukončím. Si ještě akrovadím screenshot. A jo, ne, není screenshot, jsou souřadnice. Malika mám lak, jak jsem udělal ten screenshot. Ne, co se děje? Ne, dobrý. Je to souřadnice, screenshot uložený a mám to tudíž screenshot do videa a já se to asi očkám, trošku si to nafarmím a uvidíme se až v příštím díle. Když jsem tam měl v plánu dělat zapojení ty blitz farmy, ale nakonec se to stihnu všechno dneska, takže příště jsem si tady už napsal na papíři tak, takhle 5 dílů dopředu, co jich chtěl dělat, čili tohle je 27. díl, takže to si tady napsal, že chci postavit base farmu a ve 28. že chci, no a tady to jsou přijatelné ztráty, jak se tam hituje. Ale že prostě budu dělat zapojení base farmy, ale nakonec to padá, protože to jsem udělal dneska a on to dokonce i přežil. A zabiju ho dole potom. Co tady to? A dobrý, on je dost blbý, takže z toho sletěl. A nic, ale prostě, že udělal zapojení, takže to padlo, že jsem to udělal dneska, takže příště se to tam posouvá o jeden díl dopředu, čili příště mám napsáno, že budu chtít těžit tady se zase dochází mě toho smrkový dřevo, mám někde posledních asi 6-7 stavků, což oproti břízám není moc a já bych to chtěl mít nějak podobný, čili příští zase bude trošku odpočinkový a budeme teda těžit, no ale to předháním. A rozhodně si tady počkám potom teďka za kamerou a počkám, až se mi jich tady pár naspawnuje a potom se je půjdu dolů zabít. A budu mít XPčka, zkusím dát 30. level a uvidím. Přesně se to nějak... No to blazeové to je už jednoduchý. A pak se těším, až budu mít farmu na Enderman. Kurňa fix. Máme ten šedý dolů a ten piston, ten tam má taky svoji funkci. Tam tu vlastně vycházelo, že to je na dvakrát, jakoby dvě široká chodba, jak jsem tam přidělal takhle z jedné strany piston, ta jedna z jaký strany a prostě... No ten nějaký buglej. Ale však on sletí. Ale už jde dál, už jde dolů. Kráme ten blok, už to se musel pohledat, co se tam děje, že? Tam docela škvě, jak tam trčí. Ale co to, to už je jeden blok, to už jak vyřeším, quick fix. No nic, no to je té první base farma, no tak až na ten jeden fail, že mi tam zůstaly vlastně tady ty bloky, no tak to bylo dobrý. No nic, tak ale prostě, že příští díle budu teda těžit zase dřevo. Je toho smrkového dřeva, budu zase ho třeba poměrně dost. A jenom. No nic, lidi, jak já už to ale vážně pro dnešek ukončím. A zase někdy... Čekat, takže já už to pro dnešek ukončím a zase někdy... Ahoj. Tak se jdou. No dobře, tohle už je tak pro dnešek všechno a zase někdy ahoj.